Jiří Sedláček se narodil v Praze jako Antonín Cihlář. Pod jménem Jiří Slavíček účinkoval v roce 1919 v kabaretu Lucerna, který vedl Karel Hašler. Už pod jménem Jiří Sedláček přešel do kabaretu Červená sedma, který však v roce 1922 zanikl. Poté vystřídal několik pražských kabaretních a operetních divadel. Působil ve varieté v Karlíně 1921 až 1924, krátce v rokoku 1924, v letech 1924 až 1930 ve Smíchovské aréně a do roku 1933 v Malé operetě. Vzhledem ke svému příjemnému zevnějšku byl často obsazován do filmových rolí v romantických komediích. V roce 1933 se stal ředitelem Tylova divadla v Nuslích. V této funkci se trval až do roku 1944. Tady se jeho talent projevil naplno. Divadlo se stalo známým a oblíbeným zejména díky repertoáru složenému z převážně českých operet. Sedláček se uplatnil také jako režisér a na řadě operet se podílel i autorsky. Po roce 1945 zájem o operety upadal a navíc komunistický režim operetnímu žánru příliš nepřál. Nějakou dobu ještě hrál v zájezdovém souboru oblastního divadla v Náchodě, ale okolo roku 1948 své umělecké působení ukončil. Byl ženat s herečkou Marií Grosovou, ale manželství se rozpadlo. Zemřel zapomenutý v Praze 25. června 1961 ve věku 62 let.